Štěpka. Informace pro všechny rozhodčí. Ve 2 hodiny budeme mít sraz dole v kanceláři. Tak prosím, aby se dostavili všichni rozhodčí. Ve 2 hodiny dole, ano. A mám tady ještě jednu diskvalifikaci. Diskvalifikace na 100 metrů znak žáci, 4. rozpilka, dráha 6. Řenák Jakub, sportovní škola Krupka. 2 kotoulové obrátky před dojezdem na obrátku. Takže čas vyhlášení 13:00. Hlasování pro všechny závodníky bude v 1:30 individuální. Od 2:30 do 2:45, jo? Ve 2:45 vyhlášení a v 2:30 zahájení závodu. Ano.